Benny, ty jsi taky športovec, tak já jsem si pro teba připravila takovou malou výzvu, jak by si do něj šel. Máš rád plank? Jo. Počkej, dej mi nějakou radu, poraď mi. Je tam číslovka. Jsou to moje první zrče, takže jsem měl nějaké očekávání a stalo se to. Máš vonku a vlastně odkedy jsme se naposledy viděli, tak si vydal dosku z Nick ten dom. Čo ohlasí? Já jsem z toho měl trošičku strach, protože jsem nevěděl úplně, co od toho čekat. Bungee jsem neskoušel, protože jsem měl s tím jednu takovou špatnou zkušenost. Ahojte, spolu jsme vyrazili na zrče a vytěhla jsem Bena po včerajším koncertě na malou prechádzku po pláži. Ahoj Beny, jak se máš? Ahoj, zvládám to, je to náročný, ale jsem tu, je to dobrý. Jsou to moje první zrče, takže jsem měl nějaké očekávání a stalo se to. Čo včerajší koncert, za mě to byla úplná pecka, jako jsi si to užil ty? Já jsem z toho měl trošičku strach, protože jsem nevěděl úplně, co od toho čekat, ani nevím, jestli jsem jako žánrově hodím. A nakonec si myslím, že to bylo super. Tak ty si včera vravel Mananemu a bavili jste se vlastně o těch remixových trackoch, že tě k tomu inspiroval Zrče Festival, jak jsem to správně pochopila. Jo. Takže jako to bylo celá ta story, co za tím stojí? Já jsem viděl spousta videí právě z loňského, tuším Zrče, a já jsem si tak jako představil ten svůj set, jakoby to, co dělám a tak, že jsem si jenom ty bláho, to se sem úplně jako nehodí a tak. Pak jsem říkal, hele, co kdyby se zremixovalo to, co máme, jako by ty věci, co jdou, tak jsem zavolal svým kámoši producentovi, Antikovi, a začali jsme pracovat na remixech a říkal jsem si, že by to bylo fajn to zkusit stihnout do toho Zrče a pak bych to možná tady mohl dát. A všechno to tak nějak klaplo. A co na to hovoríš, jako to funguje na život, ty remixy oproti tým klasickým trackům, když to nějak porovnáš? Jakože ty, co už jsou třeba trošičku, že už jsme zvládli trošku odpromovat a takhle, tak ty byly úplně jakože fantastický. V každém songu je potřeba se naučit trošku pracovat, zjistit, jako jak funguje, v jakou část ty lidi třeba s nimi jakoby něco dělat a tak, že chvilku trvá, než se naučíš ten song používat. Jedu za 240, vím, že všechny seru jak jdu rychle. Mám cheat code z DiCaprio, když dokážeš, tak kikně. Máš vonku a vlastně odkedy jsme se naposledy viděli, tak si vydal dosku z Nick ten dom. Čo ohlasí a na tuto dosku? Hleď, od těch lidí, pro který jsme to dělali, tak jsou absolutně jako super. Pak samozřejmě tím, že to je velmi jako explicitní album a že to je vlastně jako poloha mýho hlasu a i liriky tam, kde to je vlastně úplně jako náhradně toho, co si myslím, jako, že se dá, no, co jsem já zvládnu. Samozřejmě to prostě jako není pro každý publikum, ale jakože takový ty starší lidi a vlastně jakoby dospělejší publikum to extrémně ocenilo, chlapi to mají rádi a tak, takový víc prostě zase jakoby na trošku jinou cílovku a jsem rád, že jsme něco takového mohli udělat. A ještě keď se vrátíme k Zrče Festivalu, tak nevím, či jsi si užil nějaké koncerty jako divák, alebo úplně jsi to nesledoval, a ano, tak to tě bavilo. Já jsem přiletěl vlastně včera, rovnou jsem, tak jsme to stihli, aby jsem stihnul své vystoupení, takže jsem stihnul konec PTK, bylo super, vražda. A pak vlastně jsem byl, a pak byl Izo, tak samozřejmě u Iza jsme kalili, a jsem si k němu skočil na stage na chviličku. No a pak jsem byl na Kontrafaktech taky, to bylo taky tam jsem dal tuším jeden song. A máš pocit, že vlastně lidé na Zrče se chovají nějak jinak na koncertě než u nás v Česku, že jako výraz jak tomu moru, že ten vibe je jiný? Jako já jsem rád neviděl, jaký to je typ lidí, ale jsou to reálně jako lidi, kteří si jako chtějí prostě užít, kteří jako někam přijeli nebo přiletěli si odpočinout a jenom prostě vlastně jsou jako vděční za to, že sem prostě přiletějí, vlastně přijedou český artist a je to tady takový pak jako příjemný, tak jako welcoming. Tak ty jsi si to taky přišel tady užít aj nepracovně. Jo. Takže ostáváš dlhšie aj s týmom? Ostávám dlhšie a jo, po dlouhé době se namočím v moři, tak se moc těším. Hey, chci tě, yeah. Ona říká, že chce někam dám, yeah. Svět je v pí a ona se chce smát. Co ty adrenalin, Benny? Jaký máš k němu vzťah? Adrenalin je podle mě krásná součást human experience. Mám radost, když to můžu prožít takkoliv, ať už to je v rámci čas motorky, krázy na motorkách různých typů, ať už je to snowboard, já jsem se vlastně živil freestyle snowboardingem, což je velmi adrenalinový sport. Mám rád vodní sporty, cokoliv, co má pod sebou vlastně prkno, tak mě baví a tak. Tam ten adrenalin cítím taky hodně. Jako zatím skáču jenom jako v tandemu, když to, ale že jsem teda neskákal sám, ale je to něco, co mě láká, co bych se chtěl naučit, skákat sám. Takže to je něco, na co se těším. Čo bungee jumping? Zkoušel jsi někdy? Bungee jsem neskoušel, protože jsem měl s tím jednu takovou špatnou zkušenost. No zkušenost, já jsem jakoby viděl jednu takovou věc. Já to už asi nepamatujete, ale tenkrát byl jen takový moderátor na Nově a špatně mu to vyměřili. A to by se to viděli všichni, to bylo jakoby live.
jakoby v televizi. A on dopadnul hlavou jakoby do bahna, byl to jako velmi vážný ten, velmi vážný zranění, nějak to přežil, nakonec sešli ho úplně. Jako já jsem viděl bungee open, takže to se dá jako nevyměřit, jako takhle to může dopadnout. Takže jediný kam do čeho by dělal bungee je takový to, když to nedopadne, takže to je jakoby do vody. Protože věřím, že pokud by to nedoměřili, tak to, okolik to vlastně se ponoříš do té vody, tak jako nebude tak hrozný, aby to udělalo to, co udělalo, to, co udělala pevná zem. No a čo ta motorka? A jak jsi se k tomu dostal, alebo kdo tě k tomu vůbec přivedl? Tak já jsem si udělal papíry docela dávno, na truc vlastně, protože jsem mamka tenkrát extrémně nechtěla, protože na tom taky vlastně odešli kámoši nějaký, takže jsem si vlastně potají udělal papíry. A poprvé jsem vlastně jezdil v LA, jsem si půjčil Harley, zeptal jsem se, tam šel jsem takový do jednoho servisu, teda servisu půjčovny, zeptal jsem se, že bych si rád půjčil Harley a oni jenom, a jezdí mi půjčenom jako lidem, co jako jezdí na Harleyích a tak, a jenom, jo, jasný, furt, v životě jsem na tom nestál, jsem si udělal papíry, ale v životě jsem jakoby nestál na něčím silnější, než byla 600, prostě jako nějaká, a už to bylo jako nějakou dobu zpátky, a najednou mi půjčili prostě 12 tam nějakýho sportstra, úplně jsem se do toho zamiloval, ale pak jsem takový dlouho nejezdil, až potom se potkal kámoši, který vlastně už jezdí jakoby nějakou dobu a říká, hej, kup si taky Harley, budeme jezdit, a jenom, okej, tak jo, let's go. Kam nadělej si jel? Kolko kilometrů si nejvíc dal? S tím letním kamarádem, o kterém jsem teďka mluvil, s Michaelem, tak jsme vlastně projeli celý Maroko. A máš něco také vysněné, co bys chtěl zažít na motorce? Možná se vrátit zpátky ještě do Rumunska. To bylo jako asi nejkrásnější pro mě jako motorkářský zážitek. Ty nejkrásnější silnice, úplně jako prázdno, ta obrovská svoboda. Tam jsou taky plány, můžeš jezdit úplně jako všude a tak. Tak mi taky říkej, prosím tě, aby jsem se narovnal, pač jsi furt narovnaná. A já jsem v pohodě? Dobře, já jsem... Ty víš moc dobře, že jsi v pohodě. Jako já se vidím v tvojich brýlech, víš? Čo, holky, jako na to reagují, na tu motorku? Beru to pozitivně, alebo skoro jako tvoje mamina? Nebo já bych byla skoro jako tvoje mamina. Takhle ne, tak já mám spíš jako naopak radost, když můžu nějakou holku svést. Takže já kdykoliv můžu, když má nějaká kámoška nebo tak, když má prostě... Tak chuť taky moc rád svezu, pač mě to připadá, že to je jako hrozně hezký. Zvedám těžký váhy, jak v gymu, tak v životě. Nikdy jsem nedokázal nic v jiný minutě. Berni, ty jsi taky športovec. Tak já jsem si pro teba připravila takovou malou výzvu, jak by si do něj šel. Ty máš vo viacerých trekoch vzpomenuté leto. A tak bych byla ráda, kdyby si urobil plank. A já ti vždycky povím úryvok toho textu a ty zkusíš uhadnout ten daný track. Okay. Máš rád plank? Jo. Ready? Tak jo, takže první máme. Tohle léto je moje. Jo, svičili. Yes, OK. A na léto jsem se těšil jako malý. Penny. Yes, dobré, ty. Okay. Tohle bude krásné léto. Nemusím nic. Yes, to je asi taky najjednoduchšie. A poslední léto my to žijeme, to se ví. No, to je se Šimim. Vzpomněš tak slova? Počkej, dej mi nějakou radu, poraď mi. Je tam číslovka. Číslovka? Je tam číslovka a pak je tam něco jakoby s trávou, dejme tomu. Dva gramy. Yes, super, hotovo, yes. Díky moc. Ako najdlhšie si vydržel plenku v životě, ak si dával někdy nějakou takovou výzvu? Jo, nepamatuji si, ale určitě pár minut, asi nějaký. Ako já jsem dala 5, ale potom jsem musela asi 10 minut u Petry a slavila, jsem vyřízená. Benny, čo ty a Puma, ako dlho spolu spolupracujete a ako vnímaš tuto vašu cestu společnou? Jo, my už spolupracujeme přes 5-6 let, už je to jako taková doba, že už to ani jako nemáme jako přesně, že to je fakt jako, to je moje spirit značka, je to vlastně něco, co, je to značka, která ke mně přišla v jednu dobu a řekla mi vlastně, hej, máme s tebou takovýhle jakoby plán, takovouhle vizi a chtěli bychom vlastně podpořit na této cestě a být jako součástí tvý tvorby a vlastně přišli hnedka první, co jsme spolu dělali, bylo, že jsme se zbalili a odletěli jsme do Brazílie natočit klip Alejo, vlastně, a to celý vlastně bylo jako s Pumou. A tak se vlastně celá ta spolupráce odstartovala a je to fakt jako, já to beru tak, že to je jako součást mý rodiny, už já ty lidi znám mega dlouho, mám to moc rád. Baví mě vlastně ta filozofie té značky, baví mě všechny jejich spolupráce, co dělají s různými jinými bodními domy. Vždycky, když je třeba jako nějaká kolekce, která je třeba jako zaměřená prostě na životní prostředí nebo vegan a takhle, tak jsem první člověk, který vždycky dostává všechny tyhle ty vychytávky z toho a tak. Ale přesto, že máme kolekci jako spolu samozřejmě, protože jako, že nejsem jako celosvětová že, nějaká hvězda. Tak baví mě všechny ty kolekce, co mají právě jakoby se světovýma hvězdama, ať už je to s J. Colem, nebo vlastně teďka tady to mám s tím s Melou. Baví mě i třeba z jejich spolupráce s brandama, takovýma cool brandama, který mě vždycky bavili, jako je Ami Pahy, nebo jako je, když dělali Rip and Dip, jestli znáš? Yes. Tak oni dělali jakoby Rip and Dip a Puma, tak to je strašně moje oblíbená spolupráce.
Že tak, no je to spousta. A jaký je tvůj úplně nejoblíbenější model tenisek od Pumy? Jmenují se Glide. Je to taková jako jsou taky pletený, jako basketové boty, ale jsou pletený kotníkový. A ty jsou moje, když byly ve storu, tak jsem si jich vzal reálně asi třeba 4 nebo 5 kusů, protože jsem věděl, že se to jako časem prostě zase. Benny, tak já moc děkujem za rozhovor, užij si Zvrče festival a doufám, že se vidíme i v budoucí rok. Budu se těšit, maj se. Díky. Čau.